Rušno bude první zářijovou sobotu na obloze nad Strakonicemi. Místní aeroklub totiž na 6. září připravil třetí ročník leteckého dne Strakonice On na místním letišti v Lipkách budou již od 10 hodin k vidění například statické ukázky letadel, dobové tábory vojáků druhé světové války nebo cvičný zásah hasičského sboru. Ve 14 hodin začíná hlavní část programu a diváci se mohou těšit na různé letové ukázky, akrobatická vystoupení i seskoky parašutistů. Hlavním hostem leteckého dne bude tentokrát Petr Kopstein, mistr republiky v letecké akrobacii a účastník Red Bull Air Race.